Chci se zeptat Davida Limberského. Davide, já mám pocit, že jsi mi něco jako přinesl taky a že třeba máš, se ostýcháš mi to dát, tak klidně můžu, já rád přijímám dárky. Tak jestli... já čekám na svý šanci, ano. A ta teďko přišla. To já říkám manželce. Tak bych ti chtěl dát dáreček. No tak děkuju. David Limberský, Byla to jízda. To je teď čerstvá kniha. Čerstvá. Jo, pozor, pozor. Nejlepšímu moderátorovi Tiki-taka. Ano, jeden je nejlepší, a pak je ten, kdo by chtěl být moderátorem Tiki-taka, to je tamhle, co sedí vedle tebe. Nevím, jestli se mu to někdy poštěstí. Byla to jízda. Co bylo největší jízda? Jako? Co by si nejvíc vypíchl z té knihy? Tak největší jízda asi byly oslavy titulu. To je mi jasný. No. Asi tak. Je tam něco, co nevíme? Něco jako... Myslím si, že tam toho je docela dost a jsou tam i průsery, vzestupy, pády, oslavy, tituly, takže myslím si, že si člověk v tom najde, jo, to, co chce. Je tam i Honza Rezek? Myslím si, že ta první plzeňská oslava toho titulu, že tam Honzík taky je. Aha. A já jsem tam nechtěl být až tak moc konkrétní jménama, ale ty historky tam jsou. Každý se v tom najde, jo? Honzo, bojíš se? Ne? Já nemám čeho. Ne, jo. Není to pravda, včera mi psal, že jestli tam něco o něm je, a aby se nerozvedl, takže myslím, že já se nerozvedu, protože nejsem ženatej. No. Další ukázky z show Tiki-taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.